Ne. To bude? Co, ty kameruješ? Jo. Namaluj, já jsem Ale to jsem chtěl do autoškoly. Do poťáku. Pěkně. No. No to není moc těžký, to svoji historii. Naši běhají, vole, to je nějaký to Oni odezvají. mají nastřídaný. Ne. Jo, oni vlastně nevstřídají. Oni hrajou v puse většina. Akorát Černoch. Co černý? Ten nehraje v puse, z nich jediný. A Brož. A když pospa taky, vole, jo jako... Když to jenom zdržel, když to vynadostali tolik.